Dámy a pánové, vítám vás v Praze, a to konkrétně na Karlíně. Dnes tady pro vás mám vakáčko, které v nedávné době prošlo rekonstrukcí, ale ještě než vám ukážu, tak se pojďme podívat na okolí. Jste připraveni? Pojďme na to. Tak co na ně říkáte? Vím, že se vám zalíbil, takže se určitě podívejte i na moji osobní webovou stránku petrivanko.cz, kde najdete krásné fotografie, ale především i virtuální 3D prohlídku, díky které si celý tenhle byt můžete projít sami z pohodlí a bezpečí vašeho domova. Pak už mi stačí jenom zavolat a domluvíme se na podrobnostech. A pokud byste chtěli prodat svou vlastní nemovitost, tak mi zavolejte taky. A mějte se moc hezky.